My lidé máme velkou výsadu. Žijeme na zázračné planetě, která překypuje životem. Ale člověk odpradávna vzhlíží ke hvězdám. Na začátku jsme je pouze sledovali, následně studovali a později začali vymýšlet, jak se ke hvězdám dostat blíže. Tento rok je tomu přesně 60 let, co vstoupil první člověk do vesmíru a od té doby se na stejnou cestu vydalo téměř 600 astronautů. Dalším zlomovým okamžikem byl moment, kdy vstoupil první člověk na měsíc naší planety. Lidstvo také dokázalo dopravit svoje roboty až na povrch Marsu. Naše technika putuje vesmírem ještě dál a překračuje hranice sluneční soustavy. Vydává se do skutečného mezihvězdného prostoru. Ve vesmíru jsou miliardy miliard galaxií a v každé z nich se nachází miliardy hvězd. Můžeme si jen představovat, co všechno lidstvo při objevování vesmíru ještě čeká.
Těchto 60 let ukázalo, že když se lidé spojí, dokáží jedinečné věci. A i tato těžká doba nás prověřila, spojila a udělala silnějšími. Když se budeme v budoucnu nacházet kdekoliv, nezapomeňme, odkud pocházíme. Naše srdce to stále táhne domů. Dělám tří pokles, dronová show v plně.